Vítám vás na veřejném serveru Brewgame. No, když se někomu chcete pomstit, tak počkáte, až vám vleze do baráku a dáte mu ban. To je klasika. Mě by ale zajímalo, jestli se dá dát i ban tady takhle na auto. Asi všichni víte, jak vypadá ban. Vyhodí vás to z baráku a pak tam máte takový červený silový pole. My ale dneska zjistíme, jak udělat to, aby to silový pole bylo i u auta. Ještě když se do toho pustíme, tak vám musím představit svého největšího hejtra a taky tenhle bůh. Může mi kámo někdo vysvětlit, co je tohle? Já prostě nevím, já jsem se tady připojil a tady je nějaká věc. A kámo, já vůbec nevím, co to je. Počkej, já už vím, co to je. Kámo, to je kamera. To je normálně kamera tamhle z toho. Co? Tady normálně ta kamera je tady. A ona má být tam, já to poznávám. Normálně poznávám tady tu kameru. Počkejte. Tohle je nějaký bugovací server, nebo já nevím. Jdu se na to schválit podívat. To vypadá zajímavě. Tady, když kliknete, klasika, tak se probuhnete tady. Kámo, můžu se tam sednout? Jo, to vypadá, že to je fakt ta kamera. A já jsem se tam skoro sedl. Čekuj to. Vypadá to, že to je ona. Jenom já si tam nemůžu kámo sednout, nevím proč. Je to prostě úplně už asi rozvlácený. Oh, dobrý, sedím. Je to přímo ta kamera. Kámo, jak to semka jako dostali. No tak tohle už je teda jako mega banger. Takže ještě když vám ukážu toho hejtra, tak teďka se samozřejmě resetnu. A jdu se teda podívat, jestli tam ta kamera je tady. Kámo, to tady fakt není. Ta kamera tady prostě odletěla. Let's go. To většinou musíte udělat samozřejmě ve dvou lidech. A ten hack snad znáte. Jestli ne, tak mi to napište do komentářů a já vám to ukážu v příštím videu. Ale teďka jdeme na toho samotného hejtra, mýho hejtra, který mě dokonce vyhrožoval. Když se portneme hnedka tady na jedenáctku, někde jsem ho tady viděl, vidíte to? Dungles smrdí. Jo, tady si můžete všimnout, že ho mám dokonce ve friendech a to jsem udělal schválně, abych se na něj mohl takhle joinout. No, vypadá to, že má jenom takovýhle nubácký oblek. Nám už se rozednívá a mně samozřejmě nezbývá nic jiného, než mu vlíz do baráku a teď ho trošku rozčílit. Ty krásu, tam někdo postavil úplný stany. No tak jo, můj hejtře. Já myslím, že bude nejlepší, když ho takhle rozčílíme. Tady máš ty klauny jeden, odpálíme mu to hezky. Bum! A je to, díky za prašule, vynikající, má to prázdný. Haha, oh, už vyběhl. Nazdar kámo, hele, díky za ty prašule, jo, byly fakt úplně jako zdarma. Co? Pre ježíši, fuj, kámo, děláš si srandu. To je fakt nějaký normální hater. Nesnáším tě. Wow, tak to je paráda, kamaráde. Ale za frenda, haha. To je asi něco jako dík za frenda. No a teďka jde zpátky do té laboratoře, u něj jako nedal ani ban. Hej kámo, ale tak jako já nevím, abych to tady třeba rád využíval, tady tohle tvoje panství. Au, ty šmejde kámo, on mě normálně propálil. To si děláš srandu. On se mi směje. Haha, nube. To si, a kámo, ale to už přeháníš. To už normálně přeháníš a ti tady dám nové bombu pod nohy. Teďka normálně přišel s nějakým zeleným hnusem, co s tím mám jako dělat. Co? Co to sakra je? Vychlastej to? Ne, rozhodně to chlastat nebudu kámo, to si děláš srandu. Nebudu pít něco zelenýho. Jinak brán, co to je brán? Budeš mě branovat? Sakra, ban. Počka, takže to mám jako vychlastat, jinak dostanu ban. Přemýšlej. No, tak já udělám tohle, jo. Napíšeme do chatu no, aby se nám krásně posunul hlava. Ne. No kámo, on jenom vykopl hnedka okamžitě, instantně jsem dostal ban. Tak, tohle jsem samozřejmě plánoval. Teď si můžete všimnout, že máme tuhle červenou bariéru kolem baráku. No a my se budeme snažit tuhle bariéru udělat kolem auta. No, ale nejprve, ty šaško, potřebuju tvoje auto. Musíme si na něj počkat, až vyjede někdy z baráku. To tady podle mě budu čekat mega dlouho. Třeba se schovám někde tady a jsem teda na pětej. Kámo, kolik je tam lidí? Tady je dokonce nějaký skibidy speciálně upravený, nebo co to máš? Hej, ty jsi zase hodně tady jako... Rozděl, ty máš úplně milion věcí. Já se schovám tady v tomhle normální stanu. Tady někdo udělal totiž milion stanečků a taky hodně odpalovacích bomb. Oh, já jsem to dokonce zmáčkl. Hele, odpalíme normálně všechny bomby, ne? Tak, dobrý. A počkáme, jestli ten týpek někam nevyrazí. Oh, kámo už vyšel. Dělej, schovej se. Jako vadí mi, že se nemůžu schovat tady, jo, ale dobrý. Dám si to na první osobu. On něco napsal. Kámo, co tam napsal? Vypadá, kdyby se s ním normálně hádal, ale lítaj mu tam hešky. No tak, dělej kámo. To vypadá, jak kdyby neměl žádný kámoše. Počkej, co dělá? Murtl si auto. Kámo, uhni králíku. Sedá do auta. Teďka bychom ho kámo měli rychle stíhat. Dělej. Naštěstí, ten týpek vypadá, že nemá prémium, takže já si tady vezmu Lambo, klidně, dělej. Nedám si radši žlutou barvu, aby to nepoznal. A jedeme, počkej, týpek už je na cestě. Je teda v téhle modré káře, musíme ho sledovat, to jsem zvědavej. Tak, kde, tamhle, dobře.
do restaurace. Tak to jo, to jsem si nemusel brát ani káru. Hele, já to zaparkuju takto. Dělej do křoví, do křoví. To vypadá, že si tam jde někam do restaurace s chábrem. Takže oni jsou kámoši, jo, takhle. Nechápu, jak nějaký hater může mít kamarády, ale já si teda teďka hezky sníknu k jeho autu. Doufám, že to je přímo jeho auto. Dangle smrdí, je to jeho auto. Tak jo, kámo, a teďka si pohrajeme s tvojí kárečkou. Tak, nejprve bych rozhodně udělal to, že mu odstraním všechny kolesa. Takhle, takhle. Krásně mu to zapálíme, ideální. Nabarvíme mu to ještě na růžovo. Tak, tohle by bylo a teďka na tuhle káru hodím svoji káru. Klidně autobus. Dobrý, teď jsem mu to sešrotoval. Tohle je takový první základní a hlavně zdarma ban, jo. Že mu to takhle prostě zasypete. Teďka se zvědavý, co na to bude říkat. Já se teďka rychle převlíknu, aby mě nepoznal. Tak, dáme si třeba nějaký keř. Dobrý, já se schovám takto do keře. Dobrý, dobrý, dobrý. Já jsem teďka prakticky neviditelný a budu sledovat, co ten týpek. Už přišel k tomu autu. Ten asi teďka vůbec nechápe, co se děje. Dívejte, jak se rozlíží. No, tak to jsem zvědavý. No, je to pořád to tvoje auto, jenom jsem ti ho trošku přeladil. On si to normálně uhasil. Kámo, tak to je chytrej. On nemůže se do toho auta, on se pořád snaží tam jumpnout. A vždycky vleze jenom do toho, počkej, už tam je. Kámo, tak tohle je nejlepší ban, co jsem kdy viděl. Protože on fakt do toho nemůže vlíst. Lez tam, kámo, mu to nejde. Počkat, on bude chtít odjet teďka s tím autobusem. Dělej, náš úkol je jasný. Zamknout. Teďka, když zamknete to auto, tak on s tím nebude moc popojet, jo. On tam prostě sedí v tom autě, já jsem ho zamkl, takže on nemůže ovládat. A k tomuhle autíčku se momentálně nedostane. Tohle bychom měli. Tohle je takový základní ban a myslím si, že tohle je jako luxusní pomsta. Ale teďka jdeme na profesionálnější, protože já bych chtěl takovej ban, aby to šlo krásně vidět takhle červeně. Jdeme si o to postarat. Máme tady normální brukec a já jsem si říkal, že se potom na něj napojím a budu čekat, jestli se ten hater napojí, protože většinou, když hraju nějakou hru, tak se na mě fanoušci okamžitě napojujou. Takže dáme semka normální nějakou Brookhaven káru. Naštěstí některý Brookhaven káry mám třeba tuhle. Pak tu mám tuhle. A potom, hej kamo, jich mám fakt jako hodně, jo. Jsou tady. A tohle jsou už jakoby jiný jenom barevné variace. Ale třeba tahle kára je úplně jiná než tady ta kára, to je zvláštní. Mám tu dokonce vojenský truck na klasický Brookhaven. No prostě paráda. Tenhle Brookhaven nechám teďka momentálně úplně stejný. A jediný co, tak tady nachystám ty auta a počkám, až se napojí. Potom to trošku poladíme. Tak, jsem zvědavý, jak se mu to bude líbit. Tyhle auta si myslím, že by mohly být normálně tak, že se dají řídit. Easy. Tohle jsou teda klasický Brookhaven vozidla. No a teďka se ho schválně zeptám, jaký auto by si rád vybral. Dobrý, autíčka máme teda ready. Tohle první. To se asi rozpadlo. Kámo, to je plechárna. Tohle vypadá, že půjde řídit. Jenom tady máte teda nějakou animaci, což jsem samozřejmě čekal. Poši, kámo, tohle vozidlo normálně jde řídit. To je úplně klasický Brookhaven vozidlo, jenom teda nějakou víc smikuje. Paráda! Dobrý, tak tohle bude fungovat, ale mně se líbí taková ta bugina, ta doufám, že bude funkční. Jedeme teda zpátky a mrkneme se ještě na ty ostatní vozidla. Potom teda týpkovi schválně dáme na výběr. Já myslím, že za chvíli se napojí. Oh man, oblouvám se. Dobrý. Co třeba tady to vozidlo? Kámo, tak tohle se ale úplně nejlíp ovládá. To je úplně přímo jak v Brookhavenu. Je teda docela pomalý, ale jinak pohoda. Mohl bych ho nějak jakoby zrychlit, ale jinak se mi teda slušně líbí. Dobrý, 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 dobrý. Počkáme teda hejtra, jestli se připojí a schválně se ho zeptám, jaký chce auto. No a potom to trošku poladíme. No a díky tomu, že jsem ho měl ve friendek, tak to bylo jasný, že se napojí. Teďka mu napíšeme nazdár. Nazdár. Prej, co to je? Jaký auto by si rád vzal? Tak jo, teď mě zajímá, jaký auto by si vybral. On mě jako neodpověděl a jde si ho hnedka vzít. To mě bylo jasný, kámo, že si vezme tady tuhle buginu. A to už jako jede. Wow, klíde, klíde, kámo. Dobrý, tím pádem mám superový nápad. Když teda chci tady tohle vozidlo, tak bychom mu mohli trošku posunout a teďka to uděláme úplně jinak. Takhle se dá normálně udělat zabanovaný auto. Hodíte semka blok a teď by to mělo být jakoby mín transparent, aby to bylo prostě průhledný. Už jsem udělal takový průhledný blok. Teďka ho jenom nabarvíme na červenou barvu, aby to bylo úplně přímo barva toho banu. Scaleneme to. Tak, a já jako nevím třeba, proč tohle Wolfpack ještě nevytvořil, takže to musím vytvořit za něj. Dívej se na to. Normálně zabanovaný auto. Kámo, dívej se na to. Normálně jsem udělal ban vozidla. Tohle bychom měli. A teďka jediný, co tak
bych to možná ještě mohl udělat trošku průhlednější. Dívej se, takhle je to normál a my k tomu přidáme takhle ban. Asi takto. Dobrý, máme to. Zabanovali jsme tohle auto. Já myslím, že bude nejlepší, když zabanujeme úplně všechny. Tohle vozidlo taky zabanujeme. Tohle teda bude něco jako Brookhaven, ale všechny vozidla jsou zabanovaný. Tak, tohle auto je taky zabanovaný. Kámo, tady si prostě nezahraješ, ani kdybys chtěl. Tak, máme ban i na tomto vozidle. Dobrý, zabanovali jsme úplně všechny vozidla. Kámo, tak tohle teda je ale hodně povedený ban, no, tak se to normálně rozbilo. Ale ostatní vozidla zůstaly. Dívej se na to, normálně do toho nemůžeš ani vejít, protože máš ban přímo jako v Brookhavenu. Takže jsem přišel na to, jak Wolfpack vytvořil bany. To není všechno, chci to udělat i na tom baráku, jo, jestli vytvoříme teda ban i u baráku. Tady se mi to teda těžce nepovedlo. Kámo, ale tohle je taky slušný ban, dívej na ty kolesa. Já se to normálně rozbil. Ježíši, jo, jdem se mrknout, co na to řekne hejtr. Tak co hejtře, jak to vypadá? Jak to má napsaný dan? Jungle smrdí. Co to prý, jak jsi to udělal? To by tě zajímalo, co? Neřeknu. Tohle se kámo nikdy nerozvíš. On si nenormálně sednu do toho vozidla. Kámo, dívej se na to. Týpek se normálně snaží jet, ale vůbec mu to nevalí. No jo, tohle je teďka můj banovací systém. Víš, co je nejlepší, kámo, že ještě nejsme u konce. Protože teďka začneme ničit úplně všechno. Když už jsme u toho, tak teďka momentálně přidáme ještě ban baráku. A hlavně si tady dám takovou speciální admin věc. Moji oblíbenou Minecraft čestku, kterou bychom teda měli schovat, aby to ten hater neviděl. Já to dám třeba semka, jo, tady ji schováme. To nám samozřejmě dá speciální tool, který budeme potřebovat. Hej, hoši, mohli bychom zabanovat úplně všechny baráky, ne? Dívej, protože já fakt můžu jako banout klidně tenhle barák celý. Tak, zabanujeme prostě úplně celičkej Brookhaven. Teďka se nedostaneš ani do baráku, protože tady máš ban. Kompletně na všechno dostaneš ban tady teďka. Hotovo. Teď to jenom skopírujeme a zabanujeme i ty ostatní baráky. Dívej se na to. Tak, dokonce i na tyhle budovy bude ban. Dáme ban asi i na kostel. No prostě tady se nebudeš moc ani hnout. Od teďka se nikam nedostanete, protože jsme zabanovali dokonce i tady letiště. No prostě celý Brookhaven bude zabanovaný. Do školy se taky už momentálně nedostanete, protože na to bude taky speciální ban. Ale škola je zabanovaná. Tak, školu jsme taky zabanovali. Normálně každá budova v Brookhavenu momentálně bude teda dostávat ban. Jungle s Mama House. Tohle už asi poznáváte, si myslím. Klasický ban baráku v Brookhavenu, jo. Zkusil jsem si to prostě, jak to Wolfpack udělal, takhle nějak udělal ten banovací systém. Ty krávo, to je až úplně divný, dívejte se na to. Normálně do banky nemůžete vstoupit, protože je zabanovaná. Obchody zabanovaný, škola má ban, kámo. Proč mě to nenapadlo rovnou? Vytvořil jsem celý zakázaný Brookhaven. Tady totiž máte všechno zakázaný a nemůžete vůbec nic. Dívej, ne, prostě se tam nedostaneš. Dostal jsem normálně ban na tenhle barák a je to. Nemůžete ani utíct z tohohle banovacího Brookhavenu, protože máte zabanovaný a je letiště. No samozřejmě tady zabanuju úplně všechny baráky, ale teďka počkáme na hejtra, protože pro něj mám něco speciálního. No moment, já jsem si zabanoval tu čestku. Kámo, já se tam nedostanu, to musím posunout. Z jakého díky těmhle admin věcí můžu udělat takovýhle brutální virvál? Třeba tady jo. Hejtr normálně se stal mým nejlepším kamarádem, to vypadá, oběží ke mně, ale já udělám toto. Sice mi pořád vadí to jméno Dangle smrdí. Tak, tohle si hezky vezmem a teď to týpka pěkně zavřem do klece. Dívej, už běží za náma. No kámo, počkej, co to píše. What? Dívej, no jo, tady máš normálně blok, tak. Je úplně takový vlastně jednoduchý bloček. Tak a v rychlosti ho prostě tady takhle zavřem. O, sakra, ale hýbá se, dělej, dělej. Taky jo, máme tady týpečka a sakra, tady ještě otevřeno. On se tam ale už nemůže dostat. Taky ho zavřel jsem ho tady v téhle totální kleci. A teďka, sorry kámo, ale jdem to zničit, dívej. Bom, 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 bom. Měj se. Tak a teď zničíme jeho. Odbouchnout. Jo, smazali jsme i toho týpka. Jinak když jsem teď udělal tady tu texturu, tak kámo, tamhle je kůň. Tady je prostě kůň. Každopádně lidi, tohle je luxusní způsob, jak zničit celý Brookhaven. Normálně ho můžeme takhle úplně jednoduše roztřískat. Dejte like na video, jestli chcete další tyhle bangry. Lajku, jako buď si Danglesův merch na Real Geeku.